My jsme to nazvali takovým zlínským Naganem, protože upřímně, kdy tady bude větší zápas pro Zlín, že jo? Ano, může se hrát někdy o titul v budoucnu, ale tohle je v novodobé historii největší zápas, co to bude, a zisk poháru by byl velký úspěch pro klub a pro celý Zlín i pro Zlínský kraj. Tak určitě to je historická událost a mám za to, že se to tady nikdy nepovedlo. Když klapne tak, jak to má, tak si myslím, že možná tady někde budeme i na plakátě. Na stadioně. Zlín je obrovský organizovaný mužstvo, který je jednoznačně ví, co chce. Má rychlou přechodovou fázi, hodně zajímavý rychlostní hráče. Jo. Takže samozřejmě ta skladba týmu bude trošičku jiná, než jsme se potýkali teď s těma soupeřema. Tak my je sledujeme, já vím, v čem jsou silní. Je to zase tým, který už tam je skládaný další dobu a má svoji tvář, hraje svůj fotbal, výsledky v MOL Cupu utvrzují nás v tom, že jsou silní, porazili ty 4 ligové kluby, ale hlavně prohánějí Baník Ostrava v poslední době. Určitě umí hrát fotbal, když vyřadili oba dva pražské S, Slavii i Spartu. Myslím si, že hrajou dobrý fotbal i po zemi, mají dobrý breaky a jsou takový hodně rychlostní. No. To, že vlastně vyřadili 4 prvoligové týmy vlastně v poháru, taky nemůže být náhoda už, takže ten tým určitě bude kvalitní a je to pro nás velká výzva. Myslím si, že se máme na co těšit určitě. Nejvíc jako zajímavý byl ten zápas v Plzni. Taky jsme prohrávali 1-0, museli jsme otáčet výsledek a když jsme dali nakonec na 3-2 a potom i na 4-2, tak to byl úplně ten největší zážitek zatím, co jsem měl ve fotbale. A i ta návštěva těch fanoušků, ty chorea, co měli po svém stadioně a kotelek hřeval, všechno bylo super. A i ty oslavy potom. Tak určitě to byl asi zápas doma se Spartou. To byl velice těžký zápas, jo. To byl vlastně jeden z prvních těžších, přes kterou jsme prošli, a potom vlastně zápas na Slavii, no, který jsem chytal, takže asi tyhle dva zápasy a tyto dva momenty. No. Na Slavii jsme vlastně drželi vedení, já nevím, jakých 65 minut, takže tam se dlouho nepodařilo někomu vyhrát, až potom nám vlastně v poháru. No. Společně jsme to dotáhli do finále, teď nás čeká jeden zápas a věřím, že nás všichni podpoříte a půjdeme společně svým snem. Všichni přijďte ve žlutém, ať tam uděláme pořádné žluté peklo. A budeme potřebovat vaši podporu a věříme, že společně to zvládneme. Je to náš nejdůležitější zápas a věříme, že ten zápas s vámi společně zvládne. Takže jdeme! A těším se na vás, buďte s námi a v tom je naše síla. Opavo, tohle jsme dělali jenom pro vás a chceme, aby ta atmosféra v Olomouci byla taková, kterou vytváříte u nás na ligových zápasech. Díky.